Nazdárek lidi, já jsem Revy a vítám vás už. Jaký to je? Pátý díl našeho Let's Play z Minecraftu. Klasicky začínám nahoře na věži kostelíka, protože jsem si ještě stále nedokázal postavit barák. Jak možná vidíte, od minulého dílu jsem tak trošku dost hrál za kamerou. Mám tady, konečně jsem našel krávy, který jsem si taky rozmnožil. Jak vidíte, jsou i mimo ohradu, protože od té nové verze s ní prostě vylítávají. Nevím, jak to ošetřit maximálně, takže bych jim udělal jámu a naházel je tam, aby pak nemohli z ní vylézt. Taky si můžete všimnout, tady je hodně zarovnaný terén. Tohle bylo sníženo. Tady jsem si udělal takovou malinkou lesofarmičku na stromy. A jak možná už vidíte, krásně nám všechno obilí dozrálo a můžeme si ho dokonce sklidit. Farmu jsem nějak takhle jednoduše zatím postavil, ale ještě tam budu dávat světla, aby se nám tam nespawnovali mobové a pravděpodobně budu dělat skleněnou střechu, aby nám tam nepršelo, což by vůbec nevadilo, ale aby to bylo prostě nějaký hotový. Tak to by bylo asi k začátku. Slezu si dolů, klasicky. Na dnešní díl jsem vám slíbil, že budeme stavět pravděpodobně nějakou místnost na enchanting table, akorát, že ta místnost by někde musela být a pravděpodobně v baráku, který nemám. Proto jsem si namaloval tady na papír, kostičkovaný, takovej menší návrh, jak by ten náš barák mohl vypadat. Byl by to takový, jak se na to koukám, takový zámeček. Asi by měl dvě patra a střechu a pravděpodobně si dneska začneme ho jakž tak stavět. Mám už tady nějaký vypálený stonebricky, který mi samozřejmě nebudou stačit, to vím úplně jistě. Tak teď vyzkouším, jestli ta farma vůbec funguje. Od té doby jsem ji ještě nesplachoval. Nesplachoval, ano. Tak vyzkoušíme. A? A? No to nefunguje. Proč? Jinak vidíte, tady ty dvě fungují v pohodě. A už nám to plní. Ale to třetí nejede. Proč nejedeš? Redstone. Že by tady byl nějaký pokažený, nebo že by tam spíš nedosáh. To mě štve. Já jsem to chtěl mít takový hezký. A teď to mám takový. No, no co? S tím nic neudělám, bohužel. A teď jsem to spláchnul. A rychle nahoru, chci to vidět. A hop, hop, hop. No, vidíte to? Krásně plná bedna, jenom, jo. Jenom je tam nějak málo vítu. Oni si asi zasekávají tady a pouští to jenom ty semínka a ty víty se vezmou až potom. Teda, to je moje domněnka. Tak, asi to tady zkusím opravit, ale jak? Musím to nějak vymyslet. Podle mě je ten zesilovač toho signálu až moc daleko, proto si ho hodíme trošku blíž. Asi sem. A to bude nějak jako, už jsem se lekl, že jsem vykopal hlínu, kterou jsem teda vykopal, ale ne je tu špatnou, tak. To si dáme sem takhle, sem torčku, ta to zneguje. A odsud si natáhneme takhle nádherně. Jo, teď by to mělo fungovat. Já nemám sekiru? Tak, mám sekiru, nádhera. Jo. Hezky je to spáchnutý. Teď tohle ještě hezky takhle uklidíme, aby to nevypadalo nějak divně. Tady patří blok, teda half slab. Ano, a už vidíte, plní se nám to tady i vítama, který... Ano, všude tady jsou. Tady už ne, tady taky ne. Je jich nějak málo. Aha, 60. Ano, už to jde dobře. Tak, teď to zkusíme vypnout. Ano, tak to byl menší fail, ale už nám to nádherně funguje. Já to zase v offscreenu někdy zasadím, ale... Tyhle krávy mě tady vážně štvou, protože nechci, aby se mi tady rozutekly, tak je zabiju rovnou. Protože potřebujeme taky nějaký kůže na to, aby jsme si mohli udělat knihovny a aby jsme si mohli udělat v tom případě i enchanting místnost a ne nějakou úplně trapnou bez knihoven, aby nám to taky dávalo nějaký lepší enchanty. Co si tady děláš, pavouku? To už je noc. Zase. Když jsem začal natáčet a bylo ráno. Tak stále s myší a s klávesnicí je to stejný problém, který nemůžu teď vyřešit. Tady to
Ta hlína tady, to samozřejmě nejsem blázen, neházal jsem to sem úplně celé, takže to tady je jenom takhle jedna vrstva a je tam taková obří dutina, kde je hrozná tma a proto jsem tam vysadil houby, který, jak možná víte, tak ve tmě docela dobře rostou. Takže tady nám rostou, myslím, že mochomůrky a tamhle nám rostou ty žampiony, nebo co to je. Teď vážně nevím. Tak, co jsem to vlastně teď chtěl udělat? Ano, chtěl jsem začít stavět barák, ale nejdřív chtěl jsem zabít taky tyhle krávy a taky bychom se mohli vyspat. Jinak, jak jste si určitě všimli, ty změny nenastaly jenom tady u té velké. Aha, tady jsou zase malý, no vidíte, zase vylezly. Ty změny nenastaly jenom tam nahoře, udělal jsem to úplně všude, tady jsem to hezky takhle zarovnal, všechno tady jsou takové schůdky, tady ty zahrádky jsem jim takhle hezky obehradil, aby to nevypadalo tak divně. Tady to je všechno vyrovnáno úplně, jenom tady to se mi tady moc nelíbí, ale asi vyrovnám i tady tu cestu, to jsem asi chtěl udělat taky offscreen a zapomněl jsem na to. Tak, tady všechno, všechno jinak je úplně při starém, co si pamatujete, asi z minulých dílů. Vyspíme se. Jsi vesničané, co se po mně budeš skákat? Hrajeme, jo, hrajeme na normál. Zase. Taky jsem si tady udělal takhle takový zarážky, aby mi tam vesničani nemohli skákat. Ježiši, no ještě mi tady zaptet, jo. Tak, hotovo. A co ty? No, taky nám zemři tady, no. A tamhle, jak to, že tenhle ten nehoří? Jaký veliký je? Ty jo. Javajs. A má oenchantovaný zlatý brnění, to chci. Co kdybys mi ho dropnul? Ty jsi mi nedropnul nic, to je škoda. No a co, takže. Taky jsem si tady udělal takovou obr plochu, kterou asi udělám až tam dozadu, ale byl jsem línej to dělat dál, takže to udělám zase do dalšího dílu offscreen. A teď bychom nějak mohli začít stavět ten hrádek. Ale musím se na to teď nějak podívat, tak abych nezačal stavět, takže mi nějaké to křídlo vyleze někam do vzduchu. Takže pravděpodobně jedno křídlo bude tady začínat. Přibližně. Mohlo by nějak tady, že jo? Ne. To by vypadalo divně. Já bych chtěl. Ono to má taková křídla, vystoupila dopředu. Vy to sice nevidíte, ani nemůžete, ale budu se snažit co nejlíp hrát, protože takhle koukat do toho papíru a do monitoru mi dělá celkem problém. Takže já si to budu muset počítat. Omlouvám se, že nebudu nic dělat chvilku, takže tu máme 6 bloků, tady máme 4, tak takhle 6. Pak tady máme hodně bloků dozadu, což nevím kolik, tak to zatím nějak takhle protáhnu, co nejdál, ano, no. Vidíte, tady jsem ani nedodělal tohleto, protože mi sem lezli skeletoni. A jak se tak na to koukám, ono to je docela úzký, těch 6 bloků. Ale taky nevím, co bych tam dával, stejně bych tam měl maximálně tak ložnici nebo nějaký pokoj pro vesničany. Tak, teď musím počítat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm bloků. Takže osm bloků tady. To máme pět, šest, sedm, osm. Tak. A ono to bude docela malinký. Jak se na to koukám, tady na tom obrázku to vypadá úplně obří, ale ono to bude fakt malý. A tady těch bude pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pak dveře. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Teď už si pamatuju, no ono to je vážně malinký. No, budeme přistavovat třeba. Třeba, doufám. A budou tam samozřejmě taky dvě patra, takže to nebude žádný problém. Asi budeme pak dělat i nějaký to podzemí a bude to nádherný. Tak, jsem udělal špatně. Tady to bude zase 6. 2, 3, 4, 5. A dozadu tady fakt zase dlouho, hodně dlouho bloky. Ale zase ne až tak dlouho. Takže se omlouvám, já si to spočítám radši. Vezmu si na tu tušku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 bloků. Tak si to spočítám radši. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, aha. 13, 14, 15, 16. Tak. A jak nám tady vychází ta cestička, ta půjde asi na druhou stranu úplně, že ano? No, takhle. Tam pak asi budu ještě něco stavět, bych mohl teda, aby to nebylo takhle prázdný úplně. No a ono to je vážně hodně malinký, tohleto. Tohle jsem trošku nevymyslel. Fakt dost malý. Tak nemám to udělat trošku větší?
Co vy na to? Vy na to asi nic, protože mě nikdo nesleduje. Tak tohle dáme pryč, aby jsme to nějak tak mohli postavit do toho. Chtěl bych udělat aspoň takhle ty základy, abyste aspoň viděli ten půdorys. Tak. A teď tady by měly být, kolik bloků, já si to spočítám, tak tady bude takhle jeden. A tady bude dalších raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, tak. Takhle nějak. A teď tady bude dalších. Teď ta tuška trošku je rozmazaná už, takže se omlouvám. Pět, tak, teď tady bude pět bloků. Já jsem to určitě spočítal zase špatně, takže tři, čtyři, pět, tak. Takže to budu určitě předělávat ještě v offscreenu, jak se tak znám. Ono to je hodně malinký, ty jo. No co taky. Nemusíme mít úplně obří zámek, že jo. A tohle je jak široké? 10 bloků. Tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Obří desátý blok, tak. Hezky si takhle udělám tu zeď. Ono to bude souměrné takhle podél těch dveřích, takže si už můžete tak trošku představit, jak to bude vypadat. Tady bude velká místnost, kde bude pravděpodobně skladiště. Pravděpodobně. A ono to nějak tak dopadne. Možná bude i rozšířeno to skladiště sem, protože ta místnost vážně není moc veliká. Představoval jsem si, že to bude větší, ale co se dá dělat? Tak tohle nám jde tudy má takhle na tento blok. A tohle nám jde, ano, přesně na ten stejný blok. Takže to postavíme nádherně takto. Ale my tady máme nějaký problém ještě. Tady jsem to chtěl. Ano. A failím. Tak. Tento, sem to. A teď čest, že ano. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ano, vyšlo nám to. Nádhera. Tak, teď se podívám, odkud mám vést tu další stěnu. A ta povede přímo odsud. A přímo sem. Tak. Ono to je dost malinký. No, tak co se dá dělat, že ano. A zase odsud. A hezky sem. Tak. Už si i sám takovou představu, jak to bude vypadat. Takhle to hezky tady dám pryč. Nevím, jakou podlahu bych se měl dát, jestli mám počkat na 1,6 a dát sem nějaký hezký koberec. Třeba oranžový, že ano. Nebo dřevo, nějakou dřevěnou podlahu. Třeba z tmavého dřeva, nebo normálního. Nebo také břízového, ale to by bylo pak takový moc světlý, tak to nevím zase. No, mohl byste mi někdo napsat, ale nemusíte, že jo, samozřejmě. Nikoho nenutím. Tak. To tady rovnou odkopu, abych si mohl tak udělat trošku představu o tom přesněji. To bude ještě fuška, to bych chtěl udělat až tam někam dozadu. A pak třeba bych tam ještě něco postavil, třeba nějaký jiný, nebo bych tenhle ten dům zvětšil, nebo k němu něco dostavil, nějaké místnosti. Asi si budu dělat i podzemí, kde můžeme mít například vstup do branch mineu nebo něco takového. To je ještě dost daleko. Toto je taky samozřejmě teprve pátý díl, že ano. Dneska doufám, že stihneme aspoň to první patro, protože bych chtěl v příštím díle vážně už začít dělat tu enchanting místnost. A také se pokusím najít spawner. Na skeletony nejlépe, to by bylo vážně dobrý. A co teď? Teď bych to mohl udělat tak, teoreticky, že bych sem takhle dal dřeva. A ono by to vypadalo celkem pěkně. Akorát, že toho dřeva tolik nemám zase. Aspoň takhle na ty vnější strany. Nějaké si natěžím ještě, no tak nevím. Nebo že bych to dal až na ten třetí blok. Nevím, natěžím si nějaké dřevo. Ano, tady vidíte, jsem nezadělal dveře. Ne! Prase, co tam děláš? Ne, tebe zachraňovat nebudu. Nemám rád prasata. Aha, tady už se mi despawnly nějaký saplinky, co jsem tady před natáčením trošku těžil. Mohl bych tady takhle, jak to je postavené, tak tady bych mohl si pak udělat takové lesní školky, jestli víte, co tím myslím.
Myslím si, že dělat farmu na stromy, to je i přes moje síly. Viděl jsem pár tutoriálů, ale to bych to musel sledovat tak možná tak 30krát, než bych vůbec pochopil ten jejich princip. Teda vlastně princip chápu, to je prostě, že si postavíte strom, necháte ho vyrůst, nejlépe bone mealem, pak zmáčknete tlačítko a pistony všechny jeho listy prakticky rozmačkají nebo rozdrtí, nebo jak si to dá představit. A pak další sada pistonů, ty dřeva vlastně někam odtlačí, kde se pak začnou hromadit do takové kostky, které pak můžete v jednom kuse celou vytěžit. A je to docela dost efektivní, co jsem tak koukal, ale zase je to fakt ještě hodně daleko. Navíc myslím, že jsou tady takové věci, které bychom měli udělat předněji než automatickou farmu na stromy. U nikoho jsem to zatím neviděl, tuto farmu, takže nevím, jestli vůbec funguje ještě. Jestli to nešlo jenom třeba na nějakých starších verzích. To je různé, že ano. Tak. Kolik jich máme? 60 dřevíků. To by nám mohlo na chvilku stačit. Přeci jenom bych to chtěl pokácet všechno, ale to by vás nebavilo se na to koukat. Pravděpodobně. Tak, to mi bude stačit zatím. 64. Dokonce 70. Tak mně se to takhle líbí, když je to takhle geometricky všechno sladěný do pravých úhlů, to prostě k těm kostičkám patří. Tak. Tak co na to? Je to tak zase takový hrozně dřevěný, se mi zdá. Nebo že bych to udělal jenom kolem okenic? Tak počkat. Kde by mohly být okna? Tady jedno? Jenom jedno? Tak dvě, ale to už je tady zase roh. To by vypadalo divně. Tak co teda? Zase noc? Kolik natáčím? 17 minut, to je tak dlouho, a to jsem nic neudělal ještě. Bezvadný. No. Tak nevím. Ale jo, vypadá to celkem dobře. Tady by to mohlo být. Raz, takhle zase. Nějak takhle, aby tam bylo hodně světla. Ono pak přeci jenom vypadá útulněji, když tam máte okna, než když jste prostě prostě říkám, no než když jste v nějakým krytu pod zemí. Jdu se vyspat, aby mi tady nějaký ty zombíci nerozdupali vesničany. Spí, tak hotovo, už je ráno? Je ráno? Jo, je ráno. Tak, ale dneska bych chtěl aspoň dokončit to první patro, ale to fakt asi nestihnu, no, do těch 30 minut. Pokusím se o to. Takhle z dálky to vypadá hezky, až to bude mít ty dvě patra, to bude nádherný. Takže tohle dáme pryč. Tady chci mít normální kámen. A rozbil jsem si sekírku, tak. A pravděpodobně tady to bude už zbytek taky kamenný jenom. Ne, počkat. Tohle dám taky pryč. To je hrůza. Tak, kolik mi tady... Ano, přesně takhle. Takhle mi to vyhovuje. To vypadá dost dobře, tohleto. To se mi líbí. To se mi líbí. Jenom kdyby to bylo trošku rychlejší. Tady by pak mohl být ten enchanting table. Ale nevyjde do prostředka, takže to bude trošku na kraji. Ale to moc až tak nevadí zase. Tak. Vypadá to dobře. Takhle. Tady kdyby byly ty skla pak, tak to bude vypadat vážně nádherně. Když tady to se mi tady zase tak moc nelíbí, no ale co se dá dělat. Ještě jedno okno, že bychom dali sem, ano. Slyším ty zombíky, jak mi tady bručej, vy to určitě slyšíte taky. Jak jsou pode mnou v té díře, která tam zbyla. Tak, tady okna nebudou asi pravděpodobně. Není potřeba. Nádhera. Tady to nebudu ani dělat. Tak co tady? Tady by taky... Ne, tady okna taky nebudou, protože tady budeme mít ty truhly rozestavěný. Snad. Tak, na, takhle. Navýším to na ty dva bloky. Nejdříve. A počkat. Jo, ano, takhle to můžeme mít.
Tady, jo, tady to bude to samé. Budu to dělat úplně souměrně, aby to vypadalo tak nějak k světu. Tak, tady, ne, ještě jeden blok, tak. Teď si tady postavíme další okýnko, no, to bude vypadat dobře. Snad. Zase, aby to nevypadalo, že si myslím o sobě, že jsem nejlepší stavitel na světě. Tady vepředu je těch okén dost a tady vzadu žádné, no, to snad nebude vadit. Možná mám i nějaké ty vypálené skla. Taky jsem byl těžit trošku písku v poušti. Tam jak je ta pyramida. Kam bychom se vlastně mohli ke konci dílu vydat? Ještě to neprozkoumat. Ještě bychom si mohli tam vzít ty věci. Já jsem tam nebyl teda. Chtěl jsem to nechat až na další díl a pak jsem nějak odběhnul a nic no. Co jsem chtěl dělat? Ano, teď jsem zase zapomněl. Ano, mám tady nějaký... To by mohlo stačit, to jich je docela dost. Až, to je až přebytek, 46, těch ani nevyužijeme, 46. Ale to je jedno, to nevadí. Tady pak budou asi další domečky nějaký pro ty vesničany, oni se nám tady rozmnožej. A chtěl bych to pak oplotit ještě, aby tady měli bezpečí, aby je nezabíjeli zombíci. A nevím, teď skeletoni zabíjejí vesničany nebo ne? To fakt nevím, to si teď nepamatuju. Jestli jsou všichni nepřátelští mobové takhle nevraživí k vesničanům, nebo jestli jsou to jenom zombíci. Tak. Co tyhle ty okna? Mám to takhle nechat, nebo bych to mohl... Co takhle? Ještě se podívám na to takhle. Protože tady by zase byl jenom takhle vykukující jeden blok. Jeden blok toho dřeva, ono by to vypadalo divně. To by taky nevypadalo špatně, takhle dva bloky, no, teda jeden blok, tak to takhle uděláme, že... Tak, takhle. Dobrý. A teď pravděpodobně to udělám dva bloky vysoký, aby to vypadalo hezky. Takže zase takový malinký okýnka, to se mi taky moc nelíbí, tak hop. Takový parkour si tady dáme. Nádhera. Hop. Tak. Všude dokola. Aspoň nebudu plýtvat s tím sklem tolik. Tak. Takhle to hezky doděláme všechno. Rovnou, ať už se k tomu nemusím vracet. Ten barák bych chtěl stavět celý v natáčení, protože se znám, že když prostě začnu něco stavět, tak u toho strávím docela dost času a zapomenu na všechno a dostavím to a to by vám bylo tak trošku k ničemu, že jo? Přeci jenom se na to koukáte, teda respekt, no, koukáte jenom proto, abyste viděli nějaké nové věci, co byste se mohli třeba přiučit, co byste si mohli postavit, že ano? Tak, takhle, tam budou ty dveře. To už můžu rovnou uzavřít. Tak. Jak se koukám, tak těch kamenných cihel jsem neudělal zas tak málo. Ono to docela i stačí. Tak, tady udělám ty okna. Takový normální Minecraft styl, nechci to nějak přeplácávat. Pak to ještě nějak vylepším nějakýma stone slabama tady, všechno. Aby to vypadalo, aby to nebyly prostě zase jenom kostičky, že ano. Tak, podívám se na to zvenku. Tady něco zase jdem dopřít. Dobře to vypadá, dobře. A teď co, mám tam dát i třetí blok toho skla, nebo to mám už takhle ukončit? Jo, teď se omlouvám, praštil jsem si do sluchátek. Já to vyzkouším. Tak. Aha, on spadnul na druhou stranu. Že by to vypadalo takhle. No, to by mohlo i stačit, aby to zase nebylo vysoký někam až do nebe. To vypadá celkem dost dobře. Podle mě, jo. Jak dlouho už natáčíme? 24 minut. Už budeme muset za chvilku končit. Tak. Takhle to doděláme všechno, tak.
Hop. Tak. Pak tady bych mohl třeba v jedné z těch místností, už jsem si dělal takové plány, že bych tady udělal výtah, třeba do dolů, aby to bylo tak jakoby trošku i, aby jsme tady měli nějaký ten redstone. Protože bych třeba, kdyby jsme bydleli pod zemí, což nebydlíme, tak bych si třeba udělal pistonové dveře. Ty se mi líbí. A nemyslím jako dvoublokové, ale třeba čtyřblokové, prostě takové široké, nadherné na pressure plate. Ale takhle právě, že když bydlíme na povrchu, tak moc s tím redstonem se toho dělat nedá, protože by to by, tady byly taková bambule třeba, nevím, prostě nešlo by to. Není tady na to tolik místa, paradoxně. Ty briky nám jen tak vystačí. Pak si do příštího dílu natěším samozřejmě další a uděláme si asi strop. Ten budu dělat asi z jak se tomu říká? Half slabu, myslím. Rozplynulých briků, ano. Protože to docela dost ušetří práci. To jednak a taky to nebude vypadat zase tak úplně hrozně kostičkovaně. Tak, podíváme se na to. Z mrkví v ruce. Docela dobrý. Jenom ještě bych si chtěl udělat dveře. Tak si vyrobím crafting table. Dám si ho hezky sem a vyrobím si dveře. Ale z tohohle dřeva zrovna se mi moc nechce, tak si vyrobím z bílého dřeva hnědé dveře. Ano. Tak a pravděpodobně sem dám takhle ještě. Jejda. My jsme si to postavili zrovna tam, kde jsem nechtěl, to je jedno. No, tady jsem totiž narazil na takový jezírko, jak se občas generujou tady pod zemí, takový ty vodní a ono bylo úplně tady takhle. Takže asi budeme často slýchávat vodu. To nevadí. To se dá přežít. Nebo si tam můžeme udělat nějaký podzemní něco. Tak, dveře. Ať to máme kompletní. Tam tadadam, tadadam. Dobře to vypadá, dobře. Tak, kolik máme? 64? Myslíte, že to vystačí? Zkusím udělat ještě tu další vrstvu. Jestli to půjde. To už bude jenom rychlovka, takhle to objedu celý. Tak, hop, hop, hop. Je dobrý, že teď už se dají ty bloky pokládat jak horizontálně, tak vertikálně. Tady ty dřeva vypadají takhle docela dobře, než když to šlo jenom prostě vrchem dolů. Teda, vy víte, jak myslím. Hopla, hopla. Tady budou takhle ty bedny, budou tam na sobě asi pravděpodobně, bude tam víc řad. Takhle a pak ještě takhle kolem zdi celé. A uprostřed bude pravděpodobně nějak v podlaze crafting table, aby to nějak vypadalo a nemuseli jsme se kolem něho normálně furt motat. A zrovna nám zase zachází slunko. To už je třetí den, co natáčím. Takhle, to je docela dlouhý díl bude, když to bude jen půl hodina. Tak a nevyšlo nám to, no. Tak co se dá dělat? Podívám se na to ještě jednou, abych si ujistil, že to vypadá přesně tak, jak jsem chtěl. A vypadá to dost podobně, ne líp, než na tom výkrese ve 2D z vrchu. Tak já vám děkuji, že jste si shlédli toto moje video. Jestli máte nějaké připomínky ke mně, tak mi určitě napište do komentářů pod video. Tak mi klidně zanechte odběr, jestli se vám moje videa líbí. A like mě určitě také potěší. Takže čaute a uvidíme se u příštího dalšího dílu. Nazdar!